Lázeňský park v Bílině Kyselce ožil první květnovou sobotu tradičním májovým jarmarkem. Spousta stánků a pouťových atrakcí, zábava pro děti i dospělé, občerstvení a všudy přítomná dobrá nálada. Slavnostního zahájení programu se na jevišti letního amfiteátru ujaly obě dvě místostarostky města Bílina. Přeji vám, abyste si to dneska krásně užili. I počasí k tomu přeje. Na úvod zaspívali děti ze základní školy Lidická a pak už se začala střídat nejrůznější hudební uskupení. Publikum nadšeně přivítalo Jakuba Děkana a jeho band. Letošní akce ve městě Bílině se nesou v jednom hlavním znamení. Město Bílina v letošním roce slaví 1025 let výročí od první zmínky v Kosmovy kronice. Bylo to v roce 993. Připravit program jarmarku, pozvat kvalitní umělce a neopakovat se je samozřejmě náročné. Největším tahákem je určitě Divokej byl. Teď třeba začne hrát Jakub Děkan, který je oblíbený u mladých, potom Sabráž, kde vlastně je zpěvákem Julian Záhorovský, což byl finalista Superstar, když vyhrála Aneta Langerová. Areál Kyselky je rozlehlý, ale nikde tu nehrozila nuda. Na Paloučku se jako obvykle prezentoval se svými aktivitami Bílinský dům dětí a mládeže, ale také zdejší sportovní organizace. U lesní kavárny hráli divadlo děti ze základní školy Lidická a pak také například koncertovali žáci ze základní umělecké školy v Bílině. V minigolfovém areálu vystupoval žonglér a svému umění učil i diváky. A zatímco děti si v rámci jarmarku nechávali zdobit obličeje, dospělí tu zase využívali služby umělce, který nabízel airbrush a dočasné tetování. Na Kyselce mimochodem právě dokončili rekonstrukci inhalatoria, které bylo při jarmarku poprvé zpřístupněno veřejnosti, včetně vystavených fotografií, které dokumentují stav dříve a nyní. Velký zájem budil i historický spolek v prostorách u altánu a také stánky s ručními výtvory místních umělkyň. No a u kádi se jako vždy střídali muzikanti lidových stylů. Dopravu návštěvníků z centra města zajišťoval výletní vláček a bylo jasně viditelné, že jarmark si i tentokrát všichni užívali. Všechno ovšem směřovalo k hlavnímu bodu programu, kterým byl večerní koncert kapely Divokej byl na scéně letního amfiteátru. Divokej byl letos slaví 20 let a zahajovací koncert sezóny byl právě ten bílinský. Lidi byli bezvadní, musím říct, že teda to, tak sever, to je vyhlášený, že tady to funguje prostě, takže jako já jsem to tak trošku čekal, jako, že budou dobrý. Koncert byl dobrý, vždycky po té době jako je takový trošičku strach, jestli to bude fungovat a jestli jako zvuk se povede a tak, protože pak už je to rutina, pak už to jako šlape. Ale musím říct, že jako dlouho se nám nepovedlo takhle odstartovat sezonu. Pěkný to bylo. Díky. Májový jarmark v Bílině dopadl výborně a vedení města chystá i další akce ke zmíněnému výročí. Dokonce se dá tvrdit, že už nyní se začíná plánovat program jarmarku na rok 2019.